Abych pravdu řekl, tak jsme jako slepí k houslím přišli ke dvou typům ontárí, které už se nevyrábějí a nejsou nikde k sehnání. A mně se dokonce těžko, velmi těžko daří k ním sehnat nějaké informace. Každopádně tohleto je SP32 Stealth Patrol. No, skrytá patrola nebo něco takového. Tady toho víc není. V tom čárovém kódu možná je někde rok výroby, ale to jsem nerozkódoval. Ono to tam je zakódovaný. Někde. Každopádně je to pěkný nůž. 1,5 ostří plus půl zuby. A je to taková pěkná vojenská dýka. Nevím, jestli má nějakou vojenskou historii. Z tohohle pohledu si ho tady vlastně ani nezasloužím. Není to samozřejmě žádná dokonalost, ono Ontario nikdy nevyrábělo žádný extra krásný nože. Ta rukojeť je už poměrně poškrávána, jak běhá v tom kartonu, tak je taková, možná, že když se otře, tak už nebude, no, teď jsem ji otřel rukou, tak už je to dobrý. A je to pěkná, malá, lehká dýka s nylonovým pouzdrem. Jehož vrchní zapínání se mi nepodařilo použít. Tady nevím, kam až mám jít, líp se to zapíná takhle. A to horní zapínání se mi nepodařilo. Nevím, jestli to je u všech. Ale jo, ono to půjde. Ono to tam sedne. Sice ten nylon není moc podajný, ale... Každopádně upozorňuji na to, že ten horní zapínání nemusí fungovat. Ona ani není potřeba, když tak se může odstranit. To pouzdro je zase takový, že mě připomíná ty novější časy, ale to se nepoužíval takhle hrubej ten nylon. Já jsem našel asi dva odkazy na tenhle ten nůž. Jeden byl na známém fóru o nožích, Blade Forums, a pak na jednom aukčním serveru, kde se tenhle ten nůž prodával, už byl prodaný. Jinak nejsou k sehnání. A zajímavý je, že to je někde z doby, kdy my jsme ještě nože neprodávali, jinak bychom ho měli v archivu. Měli bychom ho ve starých. Nemá ho v archivu ani některý z těch hodně známých amerických prodejců, takže to je opravdu nůž, který nějak skončil pod radarem. Prostě stealth. Ale tím je zajímavější.